Dobrý den, moc vás všechny vítám na naší společné prohlídce z mého pohledu velice zajímavé nemovitosti, která se nenabízí každý den. A o co se přesně jedná? O skvělou investiční příležitost v podobě dvou bytových domů o 8 bytových jednotkách v klidné a velice žádané lokalitě na ulici 8. května v Šumperku. Pojďme se podívat dovnitř. Součástí tohoto objektu je klidná zahrada, která se nachází přímo za domy. Výhodou je, že nikde nemusíte složitě hledat místo na parkování, zaparkujete přímo za domem. A to není ještě vše. Majitel si před časem nechal vypracovat zajímavý projekt, díky kterému z půdního prostoru můžete nechat vytvořit dalších 8 bytových jednotek o velikosti 1 plus KK. To už by nám celkem udělalo slušných 16 bytů. Pokud jste doteď čekali, až přijde příležitost, do které můžete investovat, tak přišel váš čas. Neváhejte mi zavolat, ráda si s vámi domluvím osobní prohlídku. Moje jméno je Michaela Andrle a pracuji ve známé realitní společnosti Ostrov Reality.